co se třeba staly nebo stanou aktéry těch dokumentárních filmů, ale my vytváříme tu platformu, ten bod, to místo, kde se sami diváci mohou ptát, sami si jakoby natočit ten film, sami si udělat názor. A musím říct, že skrze to i zjišťujeme, jaké reakce ti to lidé vyvolávají. Kdybychom uvedli film s nimi, myslím si, že ta společnost by vůči tomu byla dost vlastně lhostejná, ale ve chvíli, kdy se ti lidé mají objevit osobně, jakožto třeba syrský uprchlík, fotbalový trenér pan Osama Mohsen, kterému dala nožku, aby jsme řekli fotbalovou terminologii maďarská kameramanka, tak to vyvolalo obrovské reakce. Já vlastně se přiznám, že tomu nerozumím. Zatím jsme viděli uprchlíky mezi komíníky, že případně houbaři, tak konečně to bude jeden skutečný fotbalový uprchlík. To je, myslím, pro Česko dost příznačné. A ten tady bude osobně? Ten tu bude osobně se dvěma syny. Tak, ale třeba ten Assange, na který hodně tak ho propagujete, ten má pocit, že má trošku problémy s tím být v domu. A ten tady teda nebude osobně? Ne, ten tu nebude osobně, ale on se obecně spíš vyhýbá komunikaci, aspoň té veřejné, takže přesto, že tady bude přímo tady, tady plátně, tak je to dost výjimečná příležitost opět s ním mluvit osobně, položit mu otázku. Na druhou stranu líbí se mi, že jste vlastně předvedli také možnost takového inverzního uprchlíka vlastně, nevím, jak bych to lépe nazval, než takhle. Je škoda, že se nesetkají osobně, protože na, řekněme, takové nestranné půdě České republiky by se mohli setkat a možná by si toho ani nikdo nevšiml. Marku, poslední v parku. Ne, co se ještě dá říct k festivalu a možná už to i stačí? Já bych vnímal tímto festival za zahájení a pojďme se blížit k prvnímu filmu, který tento večer zakončí, byť jde o zahájení a já se na ně moc těším. Marek Hovorka zahájil festival dokumentu a jeho 19. ročník.